Krásný a hlavně vyvoněný den, dámy a pánové. Já vás vítám u nového videa a v dnešním videu to bude opět unboxing, protože mi přišla nová vůně. Tuhle vůni jsem objednával v parfumérii, ve které jsem zatím ještě neobjednával, a je to parfumérie Raffinat. Ta se specializuje na niche parfémy a i něco takového jsem si já objednal. Inspirací pro tuhle vůni byl vzorek, který mi poslal Inrock. Už jsem tuhle vůni testoval na streamu a my si to teď budeme rozbalit, protože z toho vzorku mě to naprosto nadchlo a nemohl jsem odolat a objednal jsem. Já už tedy beru svůj speciální unboxovací nůž a jdeme si to rozbalit. OK. Tady nahoře máme hezkou obálku. Předpokládám, že tam bude faktura. Ano. Tady nějaký zlatý balíček. Podíváme se, co tam je. OK. Nějaký vzorečky. Super. Vzoreček Bohemian Lime od Goldfield and Banks. A pak tady mám tři vzorky Marc Anton Boro, možná se to vyslovuje, B683, Encelad a Essential Parfums Orange Santal. Na to se určitě podíváme v nějakém z následujících videích. Je hezký, že posílají takhle vzorečky. A to hlavní už máme tady. Krásný balení a je to vůně od Essential Parfums Boa Imperial. Je to zajímavý balení, takhle jsem to ještě neviděl, ukážu vám to i takhle v detailu. Takže to určitě hodnotím jako kladně, moc hezký. Já už to tady nějak rozbalím teďkom. Ven se tomu teda moc nechce, ale ono to půjde. konečně. Tak a už samotný flakon. Pro ty, kteří nebyli na streamu a neviděli, když jsme tuhle vůni probírali, jedná se dle fragrantiky o dřevitou, svěže pikantní, aromatickou vůni s prvky údu, jantaru, zemitostí a jemnou, hřejivou pikantností. Tóny vůně jsou dřevo akigala, tedy úd, dřevité tóny, vetiver, bazalka, timur, amborxan a pačuli. A tahle vůně by měla být vhodná po celoroční nošení. Samozřejmě v chladnějších měsících spíše do interiéru, ale i tak věřím tomu, že tahle vůně bude vhodná pro celý rok. Nádhera, opravdu nádhera. Co musím u tohle parfému vyzdvihnout, je výdrž. Na to, že ta vůně je lehonce aromatická, svěže pikantní, je taková lehká, není to nic silného jako ve smyslu intenzity, tak ta výdrž je neskutečná. Cenovka kolem 2000 je taky neskutečná, takže za takhle kvalitní vůni nevyhodíte ani moc peněz. Tak jo, to by bylo k téhle vůni všechno, k tomuhle krátkému unboxingu. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Určitě mi napište dolů do komentářů, jestli tuhle vůni znáte, případně jestli znáte nějaký další vůně od Essential Parfums. Nezapomeňte mě sledovat na všech sociálních sítích. No a mě už pro tuhle chvíli nezbývá nic jiného, než abych se s váma rozloučil a připomenul vám, abyste nezapomněli, že vonět dobře znamená cítit se dobře. Mějte se krásně a u nějakého dalšího videa. Ahoj!